večer, vážení a milí diváci, dámy, pánové i další příznivci folkloru. Dovolte, abych vás jménem svým i pořadajícímu souboru Osminka a základní umělecké školy Tausigova přivítal na hlavním programu festivalu pro děti Dětská folklorní zahrada s názvem Tej naší zahradě. Stalo se na této škole tradicí, že se každý rok před koncem školního roku zde sejde několik dětských folklorních souborů, aby si společně zahráli, zamuzicírovali, zaspívali a předvedli, co se v uplynulém roce naučili. Letos po několika letech budeme mít opět i hosta ze zahraničí, a to ze země, která je známá gejzíry, ledovci, černými plážemi a také využíváním geotermální energie. Řekl bych, že někteří už tušíte, že touto zemí je Island. Jak jsem ji zmínil, jde o hlavní program tohoto festivalu. Festival však začal již včera, kdy proběhlo setkání se zástupci souboru v prostorech Libeňského zámečku, kde paní radní Solomonová oficiálně tento festival zahájila. Dále dneska ráno již proběhl výchovný koncert pro žáky mateřských škol a prvního stupně základních škol. Nesmíme zapomenout ani na tradiční krojovaný průvod sídliště Ďáblice s ukázkami jednotlivých souborů u fontány, u stanice metra Ládí. Ale abych vás zbytečně nenudil, aby nezačali usínat dřív, než zazní první tóny, tak dovolte, abych radši pozval na jeviště vystupující vám, abych popřál hezkou zábavu a ať si tento festival užijete. Jako první se vám představí dětská lidová muzika Osminka s vedoucí Janou Pavlíčkovou. Vystupovat budou všechny věkové skupiny, tedy muzička, malá osminka, velká osminka i dospělá složka. A to i dohromady. Primářkou muziky je Kačka Tůmová a primářkou dětské muziky je Eliška. Muzika vystoupí s pásmem Na našem dvoře, které představila již při dopoledním výchovném koncertu, kde dávala dětem i různé úkoly. Chtěli byste si také jeden vyzkoušet? Dobrá, zjistím od některých ano. Takže zkuste spočítat, kolik zvířátek ze selského dvora zazní v průběhu celého vystoupení Osminky. Nyní tedy předávám slovo muzice a vám hezkou zábavu. Na našem dvoře je pěkná růžička, na našem dvoře je pěkná růže. Jak je ta růžička, tak je má růžička, na mě se dívá, jen se usmívá. Jak je ta růžička, tak je má růžička, na mě se dívá, jen se usmívá.
Spiewali, a święto i rejsi
nebudu, já už tak falešnej nebudu. Naše káča něco má, schovala to do sena, až se jí to poleží, ona nám to dá. A dá, kostičky, potavičky, kostičky, jedličky dá. A ona nám to dá. A ona nám to dá.
překážela, to má, ona nám to nedala, hodíme jí do sena, ona nám to dá. A dá, koníčkovi do paličky, koníčkovi větvičky dá. A ona nám to dá. A ona nám to dá. Panského dvora
dětská lidová muzika, 8. Tak schválně, kolik zvířátek jste napočítali? 8? 9, kdo dá víc? Za pozvanie a chcela som len dodať, že hoď slovenský folklórny súbor pôsobiaci v Prahe už tento rok oslavil 75. výročie, tak naša detská hudba vznikla len teraz v septembri, v září, takže to nie je ani rok a toto je naše druhé vystúpenie na pódiu. Tak ďakujeme za vašu podporu a budeme radi, keď sa zapojíte. A možno by som pozvala na pódium aj deti z 8, ktoré by nám pomohli vytvoriť to vystúpenie, alebo aj niekto z publika. Akékoľvek deti môžete pribehnúť, alebo maminky, oteckovia, poďte za nami a skúsime niečo vytvoriť. Běžte, ať se vidět. Ďakujem. Poďme urobiť taký polokruh okolo tejto dámy, ktorú možno poznávate, rozpoznávate, je to Morana, alebo Mařena, Marburiená, má rôzne názvy, babicesnice a už možno tušíte, že sa trošku vrátime v čase, tesne pred Veľkú noc, k smrtnej nedeli, kedy sa Morena vyhadzuje a učíme sa tak so zimou a so všetkým, čo chceme, aby odplávalo. A my vlastne spojíme obdobie od hádzania moreny až po staviania májky, takže sa dostaneme až do kvietna, k máju a privítame to jaro, a aby tá zima už neprišla. A možno ešte poviem pár slov, aby sme všetci vedeli, čo sa bude diať. A poprosím aj publikum, keď už hodíme morenu, tuto dievčatá sú pripravené ju hodiť, vy sa stanete riekou na chvíľu a mohla by som poprosiť vás, že vy morenu by ste chytili ako prvý a skúsili ste si ju podávať dozadu, akože pláva a my do toho budeme spievať. A keď morena začne plávať, tak poprosím všetkých, že by jej spievali na jednom tóne. Morena, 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 morena. A stále až dokiaľ dopláva. A my do toho budeme spievať inú pesničku. A vy, čo budete na pódiu, kľudne môžete spievať tiež tú morenu, lebo tam bude viacej slov. Rozumiete mi, keď hovorím slovensky? Mala som dilema, či česky alebo slovensky. Dobre, skvelé. A tak skúsme, ideme na to. Aj kto sedíte, môžete robiť to, čo my na pódiu. Ešte jedna vec. Keď budeme spievať hello, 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 my ju chceme už odhodiť, aby šla preč. Budeme všetci robiť rukami na tú morenu. Hello, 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 hello.
Môžete sa sústrediť teraz takto vystrieť, vyrovnať, ako tam máte, sa vystrieťte, ako si zavedeme porienka a môžete sa skúsiť pridať so spevom. Maj, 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 stužky zapletaj, maj, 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 stužky zapletaj, zapletaj, prepletaj, na majku si stužku daj, maj, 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 stužky zapletaj, maj, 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 stužky zapletaj, maj, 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 stužky zapletaj, zapletaj, prepletaj, na majku si stužku daj, maj, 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 stužky zapletaj. A keď si môžete nájsť dvojičku, napríklad dievčatá ukážu, a urobíte to isté. Maj, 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 stužky zapletaj, maj, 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 stužky zapletaj, zapletaj, prepletaj, na majku si stužku daj, maj, maj,
jednu dvojicu, ktorá si budú na seba tancovať. A during the second song, you can change your partner and dance with somebody else. So let's see. A keď niekto nemá, tak môže aj sám na to. Dievčatá, dvojici, dvojici. To naše vystúpenie dneska končí, ale máme priestor k ďalším súborom. Ďakujeme.